A je to tady, dámy a pánové. Dostávám nějaké věci od YouTube. O můj bože, dostal jsem svůj bronzový YouTube button, teda Tube button. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího, třetího pokračování Tube Tycoonu. Jedeme tady hrozně velký clickbait, ale ono to funguje. Ono to fakt funguje. Jakože fakt to funguje. Podívejte se na to. Podívejte se na to. Depresivní drak odhalen. Šokující. Já nevím, proč to funguje. Upřímně, nikdy jsem nepřemýšlel nad tím, proč clickbaity fungují až tak moc. Vyhostili mě z Polska? Neuvěříte mi. Nice. Jako, musím říct ale, že ten bronze button se mi fakt líbí a je super, že jsem schopnej si za den vydělat na ten nájem, že dostanu tolik minimálně tolik peněz, kolik do toho vložím, tak tolik dostanu zpátky. Takže bych řekl, že to je dobrý. Příliš velký zajíc rozsedl moji mámu. To je tak debilní název, že předpokládám, že by na to někdo klikl. A zkusíme zvrátit třeba tady. Já nemám dost energie zase. Já už bych chtěl nějakou novou single playerovku. Jako jo, jak tady jsou, když se podíváme, tak tady jsou Assassin's Creed, GTA, Half-Life, i to je Half-Life 3. Ty vole, tady je Half-Life 3. Samozřejmě Skyrim, Batman, Arkham Asylum, Uncharted, Life is Strange, ty vole, já bych chtěl někdy natáčet Life is Strange. Tady Need for Speed za 16. Nějaká Pokémon hra za 31, ty vole, to jsou částky. Super Meat Boy za 36. Tube Tycoon za 35, ty já bych na to skoro i měl. Tak jo. Vynikající video. I Explo by udělal lepší. No to je asi jasný, no. Explo je trošku na nějaký vyšší úrovni. Hovadí na toto už taky, tvůj hlasní skill je super, děkuju. Zviditelní mě nebo ti hacknu kanál, ale já bych to docela bral, jestli mi tam dáš prachy. Víc efektů? Dobře, bude víc efektů. Vydělali jsme 7 a nájem je 7, nice. Takže v tuto chvíli už aspoň neprodělávám, tak což je asi dobře. Takže zkusíme. Problém je v tom, že no nic z toho nebude fungovat. Už pořádně. Bych fakt chtěl něco jiného. Ty jsou příliš vzteklý. Mám vzteklý. Ale to je asi jedno, jako on ten název až tak nerozhoduje, ale rozhoduje ten zájem. Nepředvídatelný kámen. Tento kámen změní život i vám. Epické. Tohle bude epické. Jak moc dokáže kámen změnit život, by mě zajímalo teda, ale bude to epické. Tak už mám jasný clickbait. Andrej Babiš. A Kobliha. Policie hledá. Tady nešlo odolat prostě.
Andrej Babiš prostě jako běhá, tam nešlo odolat. Příliš pohledný salát na mě zaútočil. Moji ptáci jsou příliš vzteklí? No to si myslím. Nedostávají dostatečně nažrat. Bohužel. Nemám peníze. Mám peníze jenom na nájem. A z tohle mi žádný peníze ani nekápnou. Jeden. Pojď druhý. Třetí. Ne. Jestli mi nedají ty další 2-3 dolary, tak jako já budu v háji, protože budu v mínusu jeden. By z toho muselo padnout 3 vlastně, když to padnou z toho horního, tak já jsem minus 1. Hearthstone je v akci, pro boha, kariéra, tam se pojádám tady milník. Natáčecí slot další, ale to by se mi hodilo, natáčecí slot by se mi hodil momentálně. Bych to mohl střídat trošku a bylo by to přece jenom zajímavější. Tak jo, paranormální kapr. Tento kapr se mi zjevil a toto se stalo. Nice. Very, very nice. Denní vlog? Oh shit. Tento prank se nepovedl. Gone wrong. Jo, já si připadám, jak kdybych byl na YouTube tak 5 let zpátky, fakt momentálně. Další nejlepší schovka vůbec. Úžasný. Ale můžete se sami podívat, že ty videa s tím fungujou. Neříkám, že fungujou tak dobře, jak tady koukám, jak tady sociální experiment nebo kvůli barelu spáchat sebevraždu, ale furt je to ono, no. A jen doufám, že YouTube tady tyhle videa nedemonetizuje jen kvůli tomu, co tady říkám, protože já si tady dělám z YouTube doslova prdel. Z toho, co na českým YouTube víceméně je nejsledovanější a nejvíc vidět, no. Tak z toho si prostě dělám prdel, no. To letadlo dokázalo zachránit svět. Mistr Návnat, ty podívejte se. Já mám 50 zavádějících titulků asi. Tam se podívám. Všechny achievementy, ty jo. 100 000 obratelů, 1 milion, zjednodušit život, momentálně super. Ale jsem chtěl vědět, co znamená tamto. Jo, aha, jasně. Jak jsem si všiml, někdo mi píše, no. 11, nice. To pořád nic, takže zkusíme daily. Ty už jdeme 12 dní v řadě. Tančím, dokud neumřu. Hashtag challenge. Hashtag Jirka. Dejme tomu. Zkusíme to hodit na Jirku Krále, to určitě bude fungovat. Kvůli tomuto peru opustí
Přítele. Příliš pohledné pero. Tento jednorožec udivil svět. Jaké tajemství už nevíde? Hashtag tajemství vyjde? Yes. Dobrý. A... OK, poslední epizoda Angry Birds vyjde. Nice. O, oh, Kupsonovi se líbilo moje video, nice. Nice, nice, nice. Ty odběratelé rostou mnohem líp než normálu. A to, ty zprávy nebyly zprávy, ale vrátili se mi asi položky z inventáře. Ne, dostal jsem kartičandy. Aha, ok, já už nestíhám ani lajkovat ty. Lajkovat ty videa, nebo spíš nečtu ty komentáře. Normálně čtu každý komentář, ale tady nečtu. Tady nečtu. Tak nějak na to nemám chuť. Podívejte se, mám 12 dolarů. A odečítám 7, jsem plus 5, skvělý. Jen tak dál. Ty 100%, tady po mně furt chcou ty vlogy. Můj nový barel ovládl svět. Šílené, opět. Opět je to šílené. 100%. Cube Tycoon je clickbait. Hashtag clickbait. Já tak pojmenuju snad svoje video. Mám chuť tak pojmenovat tohle video. Jo, Tube Tycoon. O můj bože, tady zrovna jsou slevy na Steamu. Mhm. Fak. OK. Roztomilý kámen zotročil Afriku. Ano, roztomilý kámen zotročil Afriku. Tak jo, co je nejlepší? Tento jednorožec udivil svět, jasně, jednorožec. Letadlo docházelo zachránit svět, paráda. Tyhle ty clickbaity ale prostě fungují i tady. Se na to podívejte, i tady ty clickbaity mi dávají strašně moc peněz a strašně moc reakcí. Proč? Je to clickbait 2200, co objeví tady. Sociální experiment už bude fuč. A můj otročící kámen? Ne. Ale tyjo, budu mít hodně peněz teďka, nebo jako relativně hodně peněz oproti tomu, co jsem teďka poslední dobou měl. 28. Problém je, že u mě už ty hry netáhnou. Protože já nemám žádnou novou, že jo? Nemám žádnou tady tuhle tu. Tak dáme Fruit Ninja. Tohoto ninju všichni nesnáší. Proč? To by mě zajímalo, no, proč? Proč nesnášíte ninji? Ninja je fajn. Ninjové jsou, já jako nemyslím toho streamera, já myslím všeobecně, jako ninja je fajn. Ninju jako streamera absolutně neznám, nesleduju a nemám důvod říkat, že je fajn. Akorát vím, že šel na mixer jen kvůli penězům, to je všechno, co vím. Kritizoval moje video, ztratil jsem 7 odběratelů, nezájem. Hlavně, že mám love a nemusím tady řešit problém s nájmem, jak posledně. Potřeboval fakt ten nějaký ten single player, no. Ty vlastní názvy pomáhají, ale ten single player by byl lepší. Nový kapr. Mám
nového kapra. Hashtag odhalení. Hashtag spiknutí. Tohle určitě zabere. Denní vlog. Zkouším jíst zmrzlinu vidličkou 24 hodin. To by bylo hodně zmrzliny, tyjo, na 24 hodin. Tento hudební nástroj je příliš smutný. OK, banany ninja docela funguje. Ninja se vrátil s novým skinem. Hashtag ninja. Nevím, co tam mám dát za hashtag. Už mi dochází nápady. Jako musím říct, že všichni ti, kteří se živí clickbaitovýma názvama, takže nemají zase až tak jednoduchou práci, protože vymýšlet všechny ty clickbaity taky něco stojí, něco trvá a není to prostě jednoduchý pořád vymýšlet nový clickbaity. Mám málo peněz, potřebujeme přidat trošku, protože tady mám třeba ze 2 000 na $2. Je špatný, jestli mám vydělávat. OK, tady ten ninja nám ale možná dá 3. Yes! Nice! Hashtag clickbait je na druhém místě. Že já se ani nedivím. Ster Monopoly, jasně. Ach jo, potřebujeme vydělávat lové, ale to nejde moc. Už si nechcou koukat na daily vlogy. Natočíme další epizodu, OK, co tady teďka, 100%, OK. Čerstvě chycený zajíc v mojí knize. OK. Nevím vůbec, co tím sleduju, ale něco tím asi sleduju. Tento drak je tak moc vážný, že vážně, že je KO, to bude lepší. Takhle, KO. Tak, a daily vlog? Moje mince u bezdomovce se odlepidla. Nemám tam co dalšího napsat, takže asi v pohodě. Já už přestávám stíhat psát ty názvy tak, jak je mám psát. No, super hero, se líbilo tvé video, 10 odběratelů. Se líbil Fruit Ninja, jo? Nebo Banana Ninja. Bez tak od Minionu, že to je prostě banana. O můj bože, tohle video má $5. Můj drak mi vydělal $5. Úžasný. $6 mi vydělala moje mince. Inspirující, no tak to je. Říkal, opovaž se s tímhle končit. Já nekončím. Můj příběh nekončí. Nebudu se snažit zpívat a už vůbec ne po slovensky. Nechci, mám prznit jazyk. Slováci, já mám Slováky rád. Jakože dost.
Jakože bych si docela přál mít přídělkyni Slovenku. Můj kašel mě dostal z kina. Ohromující. Nice. Ty, už jsem zase zapomněl, jak jsem chtěl tohle video pojmenovat. Fuck. Příliš smutný pes rozesmutní i vás. Tak. Nice. Další video. Čekat, co ta, co ten, ten, jo, tak dokud je zájem, tak uděláme konec. A pak natočíme ještě 1,82%, OK. Našel jsem zlato. Hashtag no clickbait opět. Uchvatné. Děkuju. Můj pes. Proč tady mluví obsah? Můj kašel mě dostal z kina. A proč tady mluví obsah? Jako pes je tady. Počural smíchy. Video o smutného psa. Mamka řekla, že když budu mít 50 běrů, dostanu psa. Na videu o smutném psovi tohle psát. Tak poslouchej, ty idiote. Inspirující, výborně. Furt lepší než Jar Jar Binks, ok, to je dobrý, řekl bych. Abych řekl, že je dobrý, no. $3 vydělané, to je slabý, ale. World of Goo? Ono tu je ta i World of Goo? A teď nebudu žádný hry nahrávat. A zkusíme prostě jenom dělat daily video. Holil jsem mazlíčky. Hashtag gone sexual. Gone sexual. Gone wrong as and sexual. Tak to uděláme také gone wrong plus sexual. Pro boha. Nechci vědět, jak to probíhalo. Toto péro už nedá. Nefunguje mezerník. Nedáte z pusy. Lahodný. Když nechápu. No, dobře, tohle je fakt špatný momentálně říkat. Už jenom to gone wrong plus sexual. Video není možné zpeněžnit. Video, u kterého čekám, že bude mít hodně zhlédnutí, které má skvělý clickbait, nelze zpeněžnit. Ani druhé video nejde zpeněžnit. Tento pes v knize je reálný. Alarmující. Dobře. Tady nemůže být vykřičník. Tak. Blbý, že mám tak málo to. Málo možností, ale to, že mám dvě nespěžněné videa, mi momentálně dělá docela problém. Tento kapr vydělává víc než vy. Tak. Pojďme ty penízky. Pojďme ty peňážky, já potřebuji nějaký. Nebo za chvilku budu na mizině. 3? Dáme 3? Ne, jenom 2.
ty dvě nejsledovanější videa ten den, co, nebo dobře, jenom jedno z nich je to nejsledovanější, jedno z těch dvou nejsledovanějších videí mi nevydělá peníze. To je špatný. Já nemám dost bodů na to si koupit možnost natáčet single player. Jsem si možná měl vybrat jenom jednu cestu. Na druhou stranu, cesta obou je úplně nejlepší, že jo? Protože můžete to kombinovat a je to úplně v pohodě. Bych ten single player tam rád dal. Videa o vaření nebudou mít dostatečnou sledovanost a na toto potřebuju co? Nic. Aha, to je jenom tak. YouTube obchod je prostě jenom tak. Fajn. Mám dost energie a nevím, co mám natáčet přímě. Daily video. Jsem iluminát. Q&A s Martinem Rotou. Jasně, že pak tam jsou Q&A videa, jo, ale teďka jsem chtěl prostě to využít, co mě napadlo. Vyděsil jsem salát. Půjdu do vězení. Já mám chuť říct, že si prostě hraju na Fyziho momentálně. Ale já si na Fyziho actually fakt hraju. A na Ondru Vločka a na všechny tyhle sty. Příliš studená věž se vrací. Hashtag překvapení. Pro mě je překvapení, že to vůbec vyšlo do toho. Daily vlog, a jakmile je tam Martin Rota zmíněnej, tak se podívejte na to, jak to letí nahoru. Jo, já budu Martina Rotu dávat do každého názvu. Tohle mi zlepšilo den, super. Minus 2 z 10, ty jo. Takhle dobrý video jsem dlouho neměl. Moc vody. Prosím, nelajk. Kup se lepší kameru, já na lepší kameru nemám. Mám $58. Potřebuji z něčeho platit nájem. Špatný, není zájem. Není zájem. Bulvární hrách zpět na scéně. Hashtag freedom. Nice. Jakmile se to nahraje, tak si můžeme jít konečně lehnout. Nebo jak jsi šlehnout. Záleží na koldoslech. Jo, ještě není jako počítané jako vydané. To je pěkná kravina. 1800 není špatné. Vydělali jsme actually $2. A bych něco potřeboval změnit, jenže já nemám co, já nemám dost odběratel na to, abych dostal další bodík a něco změnil. A nemám dostatečnou sledovanost. Dokážu se sám vygooglit. Hashtag neuvěřitelné. Hashtag ne, hvězdička neuvěřitelné, tak. Já už fakt totiž nevím, co mám dělat, já, jako tady už se toho moc dělat nedá. Tento párek udiví i vás. Hashtag šílenej. Poslední epizoda. Je stejně vtipný. Prostě natočíte jednu epizodu a pak si řeknete, tak si jim znova skončím.
Už máme 2000 odběratelů. Člověk by řekl, že to půjde jednoduše. Lenže nejde. 3000, 6 dolarů. Nice. Piu zemři ho. Ty vole, oni ho tady dali jako piu zemři. Proč ukazujete moje videa psům? Že po druhý, proč moje videa se ukazují štěňatům? Haló? Můžete mi někdo říct, jestli je to normální? Můj párek je větší než tvůj reality show. Nice. Máme reality show, můj párek je větší než tvůj. Já myslím, že jsme došli na samou hranici toho, čeho jsou lidi schopní, od teď už je to všechno jenom bullshit. Pojď, třetí. Nope. Ale kvůli reality show jsem přišel o 32 odběratelů. Jdu spát. Na tohle já nemám. Ale už jsme viděli 8 dolarů. Jsme viděli 8 dolarů. Hrozný. Jako máme na nájem. Ale to je všechno. Nemám na nájem a nic nejím. Hashtag challenge. OK. Tohle mě momentálně napadlo, asi to je dobrý, no. Opět nový kapr, co můžete čekat dál. Informačka. Nějakou hru, kterou jsme už dlouho nenatáčeli, tak je třeba tady. Ninja se opět vrátil. Ach jo. Tohle je špatný prostě. Potřebujem něco. Tento kolotoč ze mě udělal boháče. Doufám. Je to tak trošku do budoucna, ale doufám, že to vyjde, že ze mě ten kolotoč udělal opravdu boháče. Nemám na nájem a nic nejím challenge. 2000 zhlédnutí a ztratil jsem 30 odběratelů. Teďka spíš ztrácím odběratele, mám pocit. Oblíbená kategorie videa, no, protože tam mám víc peněz. A actually to lidi i zajímá. Z nějakého důvodu je ten gameplay až tolik nezajímá. Což je pravda, že i u mě prostě ten gameplay nemá takovou sledovanost, jako když natočím video, kde je vidět můj obličej. Ale momentálně takový video nenatočím jednak proto, protože jsem nechal kameru ve Zlíně. A druhá proto, protože vypadám příšerně a nemám důvod to natáčet. Ach jo. Lego Hobbit. Já bych ti dal Hobbit, tyjo. Předstíral jsem, že jsem mládě gorily. Nedal jsem tam 24 hodin, nebude to úspěšný. Dobře, 24 hodin jsem jedl tento salát o 10 000 kč. Peníze přece táhnou, že? Tady. Tento banán ani ninja nepřefikne. Vyložte si to, jak chcete. Fakt, vyložte si to, jak chcete. I don't even care.
tento prášek způsobuje divy. Šílené. Určitě šílené. Jako šílený Max. Což mi připadá, že bych se chtěl podívat na další Mad Maxe. Ten posledního, co byl v kině, jsem viděl. A někdy bych si chtěl zahrát i Mad Max hru. OK. Běžný vlog evidentně má větší sledovanost než daily vlog. Překonali jsme nejsledovanější video. Nice. 43. Tak tady dám nějaký srdíčka. Tak. Nesnáším tvá videa, děkuju. Děkuju, fakt děkuju moc. To je něco, co mi pomůže se zlepšit a něco, co můžu říct i svým přátelům a známým, že mám udělat, že jo. Ach jo. No to nejde prostě. Jako sledovanost roste, podívejte, jako mám teďka nejsledovanější 4000 video. V reálu mám nejsledovanější 10 000 video. Ale to není tak podstatné. Každopádně naše dívčina nemůže natáčet Banana Ninja, protože to je prostě hrůza. Dnes jsem snědl krabici. Pizza tak dobrá, že sníte i krabici. Jednoduchý, abych si to... Teď momentálně mám chuť na pizzu. Předtím salát, teď pizza, co mi to děláš, hro? Ach jo. LGBT kve barel. Co budu dělat? Ještěk neuvěřitelné. No nevíde, takže epické, ano, epické. To bude epické. O můj bože. Co já tady vůbec dělám? Kámen knize. Hashtag no clickbait. Tak jo, Banana Ninja nebude mít dostatečnou sledovanost, ale bude mít aspoň nějaký výdělek, to tak vypadá. Tak přece jenom nějaká sledovanost tam je, na to, že to mělo nějakých 50%, tak to bylo dobrý. Nebude to asi tak dobrý jako ta pizza, ale jako 3200, to je nice, pěkný zhlédnutí. On to nebude mít tolik, to bude 2,5. Mhm. Ale hlavně, že máme dostatečný výdělky, že fakt už zarábáme love. Další dobrý video, ten no... Dát no clickbait do clickbaitového názvu actually zvedne sledovanost a asi i finanční revenue z toho. Jo, 88, novej den. Hru já už nevím, co mám natáčet, já už jsem natočil všechno. Párek mi zmodral. Modral? Vlasy zbělely. Hashtag změna. Nemám tušení, co tím sleduju. Vlastně absolutně. Dnes jsem 8x přeložil kus papíru. Ty vole, o tom se dá udělat video? OK. Pořezal jsem se papírem. Hashtag jdu na policii. To je tak hrozný. To bude tak příšerný video. Že to určitě klapne. Tento kolotoč zabíjí luparou. Hashtag mafia. OK. Tak ještě nějaký video? Jo. Starší drak
mě pustil si sednout. Hashtag úcta. Nice. OK. Párek mi zmodral vlasy z bělely. To je úžasný vlog. Za 3000 zhlédnutí. Počkat, můžu podat... Jo, starší... Jo, počkat, co je to? Jo, aha. Denní vlog má menší sledovanost a menší peníze. Potřebujeme peníze, potřebujeme vydělávat. O můj bože. Kolotoč, který za bílou parou má skoro 5000 zhlédnutí. Máme více jak 3000 odběratelů. Lidi. Asi jsem na to konečně přišel. Tohle musím dělat i v reálu. Zabil jsem člověka v kostýmu. Hashtag šílené. Od teďka už jenom clickbaity. Jenom clickbaity, nic jiného. OK. Tento hudební nástroj vraždí. Hashtag jasná zpráva. Hashtag zprávy, dobře, uděláme. Nice. Natočíme hru. Teď můžu jenom z těchhle z těch... Dáme Flappy Birda. Já už nevím, co k tomu mám říkat, jako Flappy Bird Challenge hashtag 184 třeba. A už fakt nevím. Ještě nějaký video? OK. Můj hrách nejde předpovídat. Hashtag bláznivé. A bude rozhodně bláznivé. Zabil jsem člověka v kostýmu. 5000 zhlédnutí. The fuck? Můžete mi říct, proč takový videa mají zhlédnutí? Já to totiž nevím. 0 z 0, říkám, to je 100%. Ano, naše kubasačka je nejlepší, jej. 33 Hazago, ten mi vždycky jenom přidal. Wow, už budeme mít 4000 odběratelů a jakmile toho dosáhneme, tak asi pro dnešek to video ukončím, protože už toho budu mít dost a vy taky. To má docela zájem. Můj floppy disk se po tomto rozbil. Jestli nevíte, co je floppy, tak to byla disketa. Pokud neznáte diskety, doporučuji si nastudovat historii počítačů. Dnes jsem se stal neviditelným. Jsem jeden z fantastické čtyřky. A fantastické čtyřky, hashtag ne, hashtag nahota. Ano, hashtag nahota, přesně tak, protože ona byla nahá, jestli si dobře vzpomínám, v původní fantastické čtyřce filmu. Že když byla neviditelná, tak aby byla opravdu neviditelná, tak musela sundat oblečení. Můj zajíc je enormní. Jaké je jeho kouzlo? Jaké je kouzlo? Dobře, tam jenom dám. Nevím, jestli to bude mít jako
efekt, ale třeba jo. Okej. Okay. Paranormální barel. Barely mizí a objevují se. Ne, barel se objevil u prezidenta. Štek paranormál. Para. Hashtag para. Je mi fuk, co tam má být. Už to mám dost. O můj bože, floppy bird. Podívejte se na to. Podívejte se na to, to jsou i docela relativně normální peníze. Daily video má sice víc, to je jasný. 6, pěkný. Myslím, že rekord mám zatím 11. Ale i tak pěkný. I tak pěkný. 3002. To mám míň, no prostě. Hry mají míň. Hlavně proto, protože já prostě žádnou novou nemám. Ani nemůžu pořídit. Tyhle ty tři videa mají všechny zhruba stejně zhlédnutí. Jen ten daily vlog má momentálně mnohem lepší revenue než ten zbytek. Proč je Final Fantasy v akci, když si ho nemůžu koupit? OK. Já jsem to nepřejmenoval. Fuck. Mé péro zvrací duhu. Co s tím? Šílené, jasně. Musí tam být šílené. Protože ono to je šílené. Já jsem šílený. Můj stín někoho zabil. Můj stín někoho zabil. Ušlapal jsem ho. Nice. Zkusíme ještě tady. Můj jednorožec je gigantický. Co s tím? Nice. Ty vole, já si tady dám jako normální název u toho Flappy Birda, bo nenormální název a má menší zhlédnutí, než když tam dám prostě jenom Let's Play. The fuck? Ale u zbytku to funguje, aspoň ty bait názvy, no. A za denní vlogy je lepší odměna, koukám, no. Super, Hazago, další odběratelé. Tak jo, ještě 1-2 dny a budeme na těch 4000 odběratelích. Což by bylo fajn. Tak. Tento koberec si zamilujte. Je cute. Super, to pro naši vlogerku, youtuberku se hodí. Dnes jsem někomu poslal Valentínku. OK. Jsem tajný Valentín. Tajná Valentínka, ano. Hashtag přiznání. Nice. Potom natočíme ještě video. O bláznivém párku. Můj párek se zbláznil. Nyní je celý vlhký. Dobře, nyní je vlhký. Klidně si předtím představte, co chcete, já už fakt nevím, co to mám psát.
Jako za hry je evidentně lepší, jsou lepší peníze, koukám, ale nižší zhlédnutí. Takže ono to má svoje plusy a minusy, ty hry tam pořád do toho patlat nějakým způsobem. Zagránik. Super. Další 48 odběratelů. Ty za chvilku už fakt ty 4000 budu mít. Superhero 47. Páni, pojď, dej mi těch 39 posledních. Dej mi těch posledních 39. Promiň za moji šečtinu. Pro boha. Chybí jeden odběratel. Doslova mi chybí jeden odběratel. Začneme další den. A natočíme poslední epizodu. Hurá. Pojďte se, 3999. A teďka, šílené hashtag mafia a 24 hodin. To jsou ty videa, které nejvíc letí, no. Už máme i actually nějaký peníze. Ah, nový edemikací kód, yes. Yes, yes! Tak jo, single player, naučit se schopnost. Fajn, fajn, fajn. Takže natočíme hru, máme dva sloty. Takže tady hodíme. Papers, please, za 13. Papíry, simulátor, úředníka, papíry, prosím. Nebo takhle. Papíry, prosím. Tak. Docela zájem, ok, to se mi líbí. Tady, need. Potřebuji se vyspat. Hashtag 1. Šílené, jasně. Musí tam být šílené. Tak, natočíme video. Tento kámen mi zlomil srdce. Hashtag bláznivé. A natočíme daily vlog. Nemám dost... Aha. Jasně. Nemám dost energie. Potřebuji víc energie. Jenže energii tady asi jen tak nedostanu, bo kde, je tady někde víc energie? Asi ne. Ale můj kanál už vypadá dobře. No, paráda, ty peňášky, pojďte ke mně, pojďte k mamince. Tak jo, dámy a pánové, máme zarábané lové. Koupím si auto nové? No zatím ne. Zatím ne, ale už je to tady taky. Proč existuje 60 fps, když člověk vidí jenom 30? To mi řekněte vy. Já to nevím. A, super. Dávám si záležet, no. Dávám si záležet, to je pravda. Takže dámy a pánové, to bude pro dnešek všechno. Doufám, že jste si video užili a budu se na vás těšit zase příště. Zatím se mějte a ahoj.